No a s Mumánkem máme dobré zprávy i pro lvy. A lvy zdravím u prvních horoskopů v roce 2016. Celý ten vlastně lednový horoskop nebo to působení těch planet se točí hodně kolem Merkura. Merkur bude celý leden dělat takové různé věci, bude se tam všelijak otáčet, a dokonce i couvat, k tomu se dostanu, ale začne docela dobře a začne ve Vodnáři a pro lvy to má takové jakoby, jak když do nich střelí. To znamená, že ten první týden teďka, a myslím si, že ode dneška, to zvlášť po té pracovní rovině, budou lvy nabitý optimismem, budou hrozně povídaví, bude se jim dobře komunikovat, to znamená, že všechny věci, které je potřeba řešit verbálně, tak si myslím, že to tam lvům půjde velmi dobře, nehledě k tomu, že budou taky nabitý energií a elánem a chutí vlastně plánovat nové věci a dělat věci od znova. Víceméně by to mělo být krásný období rozjížděcí, co se týče práce, pracovních věcí, ale i po rovině vztahu si myslím, že budou lvy poměrně tolerantní. 7. ledna je první takový jakoby neúplně příjemný datum, kde ve vašem případě to hodně udělá kvadrát slunce, který je v Kozorohu a je tam taky Neptun poměrně náročně strčený plus luna. Je to ale jenom jeden den, kdy by se vám mohlo stát, že na jednu stranu byste mohli hodnotit věci, které se kolem vás dějou hodně emotivně. To znamená, že byste se mohli i zamyslet nad tím, jestli jsou některé věci spravedlivé. Budete takový jakoby bojovník za práva černochů, že byste to mohli až do určité míry přehánět. 8. ledna to je první takový merkurovský zajímavý model, který pocítějí i lvy. A to je moment, kdy vlastně ten Merkur, jak byl v tom Vodnáři, tak on se tam vlastně zastaví, udělá otočku a začne se vracet zase zpátky. On se vrátí do Kozoroha. A pochopitelně, že Merkur ve Vodnáři se chová úplně jinak než Merkur v Kozorohu a na lvy by to mohlo mít takový dopad, kdy mohly by se stát velmi kritickými a mohly by vlastně hodnotit až přes příliš kriticky jednak sebe, ale hlavně v případě lvů, teda druhý. To znamená, že budou si víc všímat, na rozdíl od toho prvního lednového týdne, je to jakoby usadí a budou si víc všímat praktické stránky a negativních věcí kolem sebe. Tak jak začali s tím elánem a s tím optimismem, tak je to trošku, když to budu hodně kulantní, je to taková malinko ztráta optimismu a přechod k takovému jakoby kritizování a sledování těch nedostatků. Na druhé straně je to samozřejmě motivační, protože tím pádem se ty nedostatky taky odstraňují, takže žádný drama. 10. ledna je novoluní, to novoluní je v Kozorohu. Pro lvy je to poměrně těžký úplněk, který by jim mohl připravit spíš po rovině hmotný takový rozčarování, abych tak řekla, nebo pocit nedostatku možná. Na druhé straně všechno, co je o nedostatku, je motivací k dostatku, zvláště u lvů, který nejsou depresivní typy. Navazuje krásný období, a to od 14. ledna zhruba do nějakého až 18. ledna, kdy se o vás strašně hezky postará Venuše, postará se o vás Slunce, Uran, Merkur a bude to velmi krásná doba i na vztahy, i na práci. Lvům to dá takový náboj a pocit, že to, co se děje, děje se dobře. Mohla by přijít i nějaká zpětná vazba z toho prvního lednového týdne, kdy toho stihnete hodně zařídit. Ekonomicky by to mělo být taky šikovný období. Takový přijde ještě jedno, ale až po 22., protože od 20. ledna do 22. je to takový těžší model, o který se zase postará Merkur, ale taky Uran, Neptun a tak. V případě lvů to budou nekontrolované slova, nekontrolované záležitosti, výbuchy, protože lev je ohnivý znamení a to je celý takový ohnivý. Ale berte to tak, že po rovině společenský bude tohle období mnohem horší. Tam bych se na výbuchy i připravila
po rovině jednotlivců nás to zasáhne možná v rodině, možná v partnerských vztazích, ale taky v pracovních, dávejte si na to pozor. 24. je potom úplněk, ten úplněk je ve vašem znamení a úplněk ve lvu pro lvy vždycky znamená celkem příjemný úplněk, velmi osobitý. Pokud to nepřeženete a nebudete moc mít nároky vlastně na druhý lidi, tak byste si měli ten úplněk užít jako praví králové, to znamená, i se budete umět velmi dobře prosadit. Na to navazuje potom další hezký období, to začne zhruba od 26. ráno a potrvá zhruba až do 29. ledna, kdy všechny ty planety, které nám takhle přáli 14. tak od toho 14. tak nám budou přesně takhle přát od toho 26. s tím, že se k tomu přidá ještě pana a tam by to mohlo být taky o penězích. To znamená o nějakých zajímavých třeba ujednáních nebo smlouvách, které mají za sebou v budoucnu celkem slušnou finanční částku. Můžou vás třeba povýšit nebo můžete podepsat nějaký dodatek ke smlouvě a podobně, který sebou nese i peníze. Poslední, na co bych upozornila, jsou vlastně 30. a 31. ledna, kdy by víčci měli poněkud zvolnit, protože jsou to takový nepříjemný dny, ono to ještě potrvá zhruba 1. a 2. února, kdy já si myslím, že na lvy to vezme ten Neptun a ten Uran takovou podobu, že oni budou vorvaný. Lev bude unavený a potřebuje sebou fláknout někde do stínu a tam si v klidu odpočívat. Ani po zdravotní rovině to nebude úplně ideální. Myslím si, že by vás mohla postihnout spíš jakoby nějaká viróza, než něco dramatického. Tím se dostávám vlastně k tomu zdraví. A o tom zdraví to mají lvy parádní první týden. Pak bych si dala asi malinko pozor už kolem toho 20. ledna pro jistotu, aby to na sebe nevzalo po dobu začátku nějakého horečnatého onemocnění, protože v případě lvů je to hodně o teplotách a ty poslední 2 dny lednový si vysloveně dávejte pozor na horké věci, abyste se někde něčím nespálili nebo nepopařili, jinak bude leda.